Ahoj, všichni rybáři a rybářky. Představujeme vám podběrákové hlavy a teleskopické podběrákové tyče od značky Fancy. Podběrákové hlavy vyrábíme ve verzi s pevným rámem ve velikostech L a XL. S pogumovanou sítí anebo silikonovou sítí anebo sklápěcí. Sklápěcí podběrákové hlavy jsou unikátní svojí skladností. Vyrábíme je v délkách ramene 80 cm, 60 cm a 50 cm. Každá hlava je osazena pogumovanou sítí, do které se nechytají háčky, ta síť nezapáchá a je velmi šetrná k rybě. Největší předností sklápěcí podběrákové hlavy jsou skloaminátové ramena, která jsou extrémně pružná a vždy se vrátí do původní polohy. Kovový střed, který nám umožňuje snadné vyklapnutí. A univerzální rybářský závit, který je kompatibilní se všemi podběrákovými tyčemi. A k podběrákovým hlavám patří i podběrákové tyče, které mají univerzální rybářský závit, ve kterých máme největší výběr. Délka 3,75 m, 3 metrovku, 2 metrovku, 1,80 m a 1,20 m. Ve dvojdílném a nebo trojdílném teleskopu. Až po ty nejmenší designové rukojeti, které máme ve třech provedení: karbon, dřevo a nebo ušlechtilá guma. Designové prodloužené rukojeti mají 40 cm a nebo krátká 15 cm. Podběrákové tyče jsou velmi intuitivní, pouhým pootočením doprava a doleva zaaretujeme a vysuneme do požadované délky. Vynikají svojí pružností a zároveň lehkostí. Tyč je zakončena protiskluzovou rukojetí z ušlechtilé gumy. Největší výhodou je maximální variabilita podběrákové hlavy. Pevné, sklápěcí, kombinaci s podběrákovými tyčemi dvoudílnými nebo trojdílnými nebo krátkými designovými rukojetí. Sestavte si svůj vlastní podběrák. Buďte king of rybu.